lidi, vítám vás u nového videa, dneska to je o bravku, jo vidíte, dneska je to o bravku. Už jsem trošku s ní ledlil a bylo to docela hustý, tak jestli chcete, abych všechny bravléry tady měl za chvíli, tak vám je ukážu. Takže můžete vidět, že už jsme ji vymaxovali, už je jiná, než byla předtím. Ano, fakt, že jo. Tak jo lidi, dostali jsme tuto. Konečně už je taky docela vylevná, už jsem s ní hrál. Tak koukejte, jak jsem ji vylevil. Úplně dobrá, co? Úplně dobrý skin má teďka. Teďka ho fakt má dobrý. Tady jsme lidi dostali N Primo, jsme ho dostali normálně. Já tomu nevěřím, co vy? Tak jo lidi, koupil jsem se trošku jiný oblek na N Primo. OK lidi, tak jsem měl ještě na jednoho N Primo, ale ten je takovej, takže je fakt dobrý, musím uznat. Tady jsme dostali Poka, zajímavé co. Tak jo lidi, dostali jsme tuto. Ano, je to fakt dobrý skin, ale počkejte, budu mít možná i Jo, tak jsem měl na jiný. A je pěkně hezké, co? Dobrý, že? Lidi, teďka jsem dostal momentálně tutoho. Fakt, že jo? Tu jsem s ním. Kámo, lidi, další, že můžu mít ještě, nebo Eremardy, no tak já to ještě můžu mít. Mám na to prachy, takže mám tutu. A tady jsem dostal moji poslední. To je hezká, co? Fakt, že jo? Mám jí. Jo, tak tady máme tutoho, že jo? Klasika úplně. Teď jsem dostal tutoho, lidi. Tuto jsem momentálně teď dostal. Momentálně jsem dostal jeho nový skin. Je fakt hezký. Ale není tak špatný. Jo, lidi, teďka jsem dostal tuto, to je hustá, co? Zajímavá. Ale vy všichni už ty bravlery znáte, pokud hrajete bravko, tak to víte, a pokud ne, tak si ho můžete stáhnout, fakt já vám ho doporučuju. Teďka jsme dostali tutoho lidi, jo, mám ho. Ale jsem rád, že jsme ho dostali, fakt, že jo. Na něho peníze a dostal jsem tutoho, vidíte to, tady mám ty bravlery všechny, no. A teďka, když pojedeme dál, jo, tuto jsem vás zapomněl ukázat. To už mám a je dobré docela. Ale koukejte na vlasy jeho, jo? Koukejte na jeho vlasy. Už vidíte, co se na jeho vlasy změnilo, jo? Kdybyste nekoukali na vlasy, tak to možná nevíte, co se na něm změnilo. Jo, ok. Je docela dobré, co? Že jo? Taky si myslím. Tady máme tutu. Toho jsem dostal. Toho jsem dostal. Jo, a toho jsem dostal. Tak to jsou všechno mý bravlérové. Ale já jich mám 88 bravlérů. Jo, lidi. A nejlepší, koho bych si teďka měl vybrat jako skin. Tak si myslím, že nejlepší tady nebude N Primo, ale tadyhle ten. Jo, tadyhle ten. Tady ho máte. Ten bude nejlepší podle mě. Skiny jsou tady takovýhle. Na něho. Vlastně odliza. Tak. No a teďka budeme muset vymyslet, jak to půjde s ním. No. To bude asi těžký. Tak jo lidi, jdeme hrát. Sakra lidi, musíme zdrhat. Lidi, tady furt jeden běhá a já na něho nemám nervy, chápete? Všet lidi, vyhráli jsme. Jo, vyhráli jsme, fakt, že jo. Ej, ale ten je jak zajímavý. Jo. OK. Dvě jsme splnili a ne, dvě ne. 64, to je dobrý. To je zase dobrý, jako hrozně to není, no jasně, přidá se nám trofej, když si nám přidají, no jasně. Máme tam, že jo, problém, že my klikneme, tu ne, a máme tady, tak, jo.
Prosím, ať je tam něco dobrýho. Kámo, koukejte se mu do očí. Prosím, ať je tam něco dobrýho. Prosím, prosím, koukej mi do očí. Ať tam je něco dobrýho, prosím. OK, je úplně nejhorší. Jako zase lepší než nic.